No a tak dobře, ale bylo to po docela dlouhý době, že ano. Jo? No a vy říkáte, že to se vám líbilo. A teďko co, tak jste do toho šla tak jako na blind, anebo jste tomu věnovala nějakou No, jako mě bylo přípravu? Řečeno, já jsem samozřejmě dala na to, co řekne pan režisér, takže jsem byla připravená i na to vzít si nějaké hodiny herectví, ale on trval na tom, že chce, abych zůstala taková, jaká jsem, abych prostě si nechala tu přirozenou polohu a nechtěl jo, vůbec. Řekl mi naopak, že to může být úplně špatně, když... Na mě teda jednou ty hodiny chtěl, ale já jsem se na to vykašlal. ne, ale tak to chápu, že chtěl... Takže jsem do toho skočila tak jako dost... Já jsem měla z toho trošku obavy, ale nakonec si myslím, že opravdu on mě vedl velmi dobře. Jo. No a tak nabídky máte dostatečně oba. A jak se tak koukáte na ten váš vývoj? Vy jste měli každý úplně jiný. Vy jste, jak jsi si prošel, bych řekl, takovou klasickou... Cestou, vy jste vystudoval, pak jste šel na oblast, že jo, kam ano. jste šel? Nejdřív jsem byl v Pardubicích, jsem hostoval, a pak jsem byl stálý host v libereckém divadle v Liberci, no. pak v divadle v Celetné, pak ve Švandově divadle a teď jsem na volný noze. No a Krištof, ten hned jak natočil, že jo? Já jsem nevystudoval, no. nedostudoval. A pak jsem přišel rovnou, ne, byl jsem vlastně v městských divadlech, jsem byl 4 roky. Angažmá. No ale vy hned, když jste poprvé hrál ve filmu, to bylo s těma Letcema, jak se to jmenuje? Tmavou modrý svět. Tak hned jste byl takový objevený, jste to sotva řekl, že jo? A zaskočil. Tak hned jste byl takový objev, mladý klučík, pak jste šel na nějakou dobu do Anglie, že jo? Ano, pak jaký to bylo v té Anglii? Pomohlo vám to nějak? Jo? Ona se tam chystá teďko Simona. Jo? Ano. A kam? Do Manchesteru. Do Londýna. Jo, tam jsem právě byl taky, no. No, a bylo to dobrý, myslíte, nebo? Bylo. Jo, no myslím pro herectví, jako ne, jestli jsi tam měl zážitky, ale jako jo. pro tu práci, jestli to jo, bylo myslím, dobrý. Že jo. Jo. Tak já jsem tam byl na škole, jsem dělal vlastně herecký kurz roční a naučil jsem se jazyk a... No, tak v tom to bylo dobrý. Nikdo mě tam neznal, takže... No, u vás je zajímavý ten rozdíl, vy jste takový rodinný typ, jste tím známý, že jo? A jo. pořád doma děti. A... A vy zase, Matěj, moc ne, že jo? Vy jste takový samotářtější trošku, ne? Tak já ještě... Pořád svobodný, že jo? Já to mám, já vlastně jsem až teď dospělej. Jo, jako teď myslíte tenhle měsíc nebo rok? Tenhle rok. Že mě bude letos 40 a... No, to už začínáte být zraloučky. Právě, že jsem někde slyšel, myslím, že v rádiu, že, nebo v rozhlase, že... Arabové říkají, že muž se stává dospělým teprve ve 40 letech. Tak na ty Araby se tak nesoustředíte. Tam je spousta věcí, které říká, ale nemusí to být tak dobrý, jako právě, to je jedno. No, ale že muž je dospěl až ve 40, říká, ano. jo, tak. Vlastně i kulminují síly, což... Kulminují, a máte, cítíte to nějak v sobě? Cítím to, no, že vlastně možná už nejsem tak pitomej, a ještě furt mě všechno poslouchá. No ale jinak vy vlastně žijete rád si tak jako po svým, ne? Víte, no, protože ta svoboda je pro mě jedna z nejcennějších veličin. A víte, co se říká, že tam, když si dlouho zvyknete, pak už je pro toho muže problém zvyknout si pak na to partnerství, abyste to nepřetáhli. Pojďte na Krištofa. To se říká, no, ale ten tak... partneří, co to jde, že jo? Jo. Já si říkám, že když vycházím se svýma kámošema dobře, takže... Asi se ženou svých dětí by to taky mohlo klapnout. Pozor. Jste na blbý stezce. Tam je malej rozdíl. Kámoš a manželka je rozdíl. Nevím, jestli to není nějaký arabský přísloví, že žena je kámoš, ale nevěřte tomu. Tak je to taky kámoš, jako, ale úplně jako takový jiný zvláštní. No, ostatně Krištof je žena, kámoš? Jo. Pardon, ona je tady? Ne, není. Jo. Ne, a vy máte dvě děti? Jedno. Zatím jedno? Já jsem spokojený. Jo. No a vy žijete takový rodinný život, ne? Musím, no. No musím. Kámoška to chce, no. Co bych pro ní neudělal? Co? Co bych pro ní neudělal, jo? No, vole, hned se vám roztrhal hlas, malý. Co bych pro ní neudělal? Ale teď k tomu ještě divadlo stihnete, nebo věnujete se divadlu taky?
Tak Krištofe, vy hrajete dost. Já hraju v divadle Studio 2. Ano, ale v několika inscenacích. Ano, asi ve čtyřech. Ve čtyřech. No a vy, Matěj? Já mám zájezdovku, nebo jednou měsíčně to hrajeme i v Praze, v divadle v Rokoku, a jinak po vlastech českých se Standou Zindulkou, takový představení pro dva herce. Aha. Návštěvy pana Greena se to jmenuje. A hostuju. Zaskakuju za kamaráda v Davidském divadle. No a pánové, tak teďko jste takovýhle roztočený, tak máte z toho pocit, jakože ty věci, co děláte, že se to trošku rýsuje líp pro vás? Myslím třeba ten film, nebo teďko ten seriál a ty role, co dostáváte, že se to trošku zlepšuje v té nabídce pro vás? Takového Karla IV. Po tomhle docela dobrý, stejně tak jako Jana Husa po tomhle. To je docela široký. Já jsem spokojený s tím výkyvem. No, to si myslím. A co vy, Matěj, vy o něčem přemýšlíte teďko, že jo? No. O čem? No ne, tak protože nechci, aby to znělo arrogantně, ale já mám teď takový období, že právě nemusím se za tou honit za prací. Že přijde sama. Že teď přichází a dokonce ji že můžu nesnad vybrat, ale můžu selektovat, co ano a co ne. A proč byste myslel, že by tohle mělo znít arrogantně? No, protože tak většinou ten, jak se říká, kšeft je svatý a člověk by měl hrát, co to jde. Uh-huh. Ale na druhou stranu některé věci jsou, který bych třeba vzal, kdybych to musel udělat z ekonomických důvodů, tak ano, teď nemusím. Teď nemusíte. No tak to štěstí, ale taky výsledek vaší práce. No ale tak samozřejmě to nemusí trvat věčně, že jsou tlustý léta, no, hubený léta. Netrvá věčně nic. No, to je škoda. A co byste chtěla, aby věčně trvalo? Co? Ty pornáče nebo co? No tak přece by to nebylo hezký, kdyby něco trvalo věčně. No. Zrovna možná věčně trvat budou, že jo? Ty pornáče? No, ty sami o sobě, ale není člověk na světě, který by si je dával pořád? Tak možná ne věčně, ale rozhodně by nebylo na škodu, kdybychom jako lidé žili déle. Jo, vy jste se teď do toho dostal, jako, že myslíte na všechny teď. To je tím Husem, no. Takhle, jo, že malinko jste takový zhusovaný ještě. Plně, vy jste to nadřel tu roli, no, a teď no, to z vás no, tak pomalu no, vyprchává, jo, jo. Ale, no tak Hus sám to vzal velmi zkrátka, že jo, teď bude 600 let. Ale na druhou stranu, kdybychom žili déle, tak to se daří. A teď jde o to, jak to vypadá, že jo? Právě jde o tu kvalitu života, že no, jo? No. Já bych právě chtěl, aby ještě v 70 to pořád bylo jako ve 40. A to celkem no, tak jde, ale dneska už ta věda je tak daleko, že žijete tak dlouho, že už ani nevíte, že žijete. No. To je pravda. Prosím vás, a vy jste si skutečně takhle odnes něco z toho Husa, že se s tím takhle sám ještě zaobíráte? Měl jsem krásný zážitek v Kutné Hoře. Teď, když jsme točili zimní motivy, tak jsme točili v Kutné Hoře u chrámu svatý Barbory, respektive vedle ještě kaple Božího těla. A v 8:30 ráno tam byla jedna, akorát nikde ani noha, jenom ruská rodinka prošla, turisti. A pak tam byla skupina Japonců. Všichni foťáčky, roztomilí, spořádaný. Fotili úplně všechno, co se hejblo. A já jsem byl zrovna v make-up buse a už jsem na sobě měl... Česky, maskérně. Ano, pardon. Jsem byl v maskérně a stál jsem ve dveří. Nebo v maskér buse. Tak byl jsem... Jo, ano. No, ano, takhle. A stál jsem ve dveřích toho autobusu. Naměl jsem kleriku a biret. Bidet? Bidet? Biret. No, musíte to říct precizně. Jo, biret. To je to zní jako bidet. A bidet to je... To vypadá, že jste dal opravdu rodinnou komedii. Hus s bidetem na hlavě. A je to vymalovaný. Jenom, že to dělal Jiří Svoboda, si říkám, že to nebude ten způsob. No, no, měl jsem biret a oni, ti Japonci začali cvakat. No, to neviděli nikdy. A tak jsem na ně koukal a říkám, ahoj. Což asi potěšil. Dvou, tří schůdků. A oni všichni spořádaně najednou, ahoj.
To zopakovali? No, ale všichni, úplně všichni, jako s těma foťáčkama, otočili se, ahoj. Tak se mi to tak strašně líbilo, že vlastně díky Janu Husovi došlo zase k propojení národů. Japonci, Češi. Takový... Takhle, my jsme kolegové, že jo, tak spolu můžeme mluvit jadrněji. Máte určitý dar, že si umíte hovno hezky nazvat. A Krištofe, vy s Karla máte taky něco ještě? Ne, to teprve bude, že jo? Já jsem ještě nikoho nepotkal. A už jste se mrknul na něco, abyste si tak něco zjistil? To je zajímavá figura. Teď začínám, figura. Já ještě v tom nějak asi neumím mluvit. Ale já vím třeba něco o Karlovi, no. No tak, ale vy to možná víte z toho Husa, ne? Že jste se ponořil do historie. No, tak jenom tak trošku. Trošku. A takzvaně obuzer jsem třeba zjistil, že oni na něj aplikovali tehdejší špičkovou lékařskou péči, včetně nějaký dentální hygieny a nějaký výběhy na kopec za čerstvým vzduchem a takový. Pardon, zdroj? Říkal mi to kamarád. No. Já měl podezření, že to jsou nějaký čerstvý hospodský informace. Pardon. Ne, že měl třeba sen. Karel IV. Říkal vám ten kamarád hospodský. No, ale on je, no, říkal mi to v restauračním zařízení, no, ale... Ale on, co? On měl, on měl sen. Je to pravda, ne? Tak když to Krištof... On měl sen, že ho anděle, vlastně on byl předtím velmi jako dobyvatel velký a tak. No. Spíš bořil, než stavěl, abych tak řekl zkráceně. A zdál se mu sen, že ho anděle vytáhli za penis do nebe. O, opravdu, ale. No ne, tak a tam, říká Krištof, že je to pravda. A tam mu ho ufekli. A on si řekl? On se ráno probudil a řekl si, že bude spíš teda... Stavitel než, bořitel. Bořitel, ano. No to, protože to je jasný. Z toho snu. Jako mě by asi nic jiného nenapadlo. Ne, že bych si řekl, budu stavitel, protože... proto jsem fiknutý, že jsem byl bořitel. No. A on tenhle, ten váš známý, co vám to říkal, on je nějak příbuzný s Karlem? Ne, ale on je historicky historik. Velmi, velmi zdatný, jako jo, že jo. Historik jako amatér. U stolu asi se v tom vyzná nejlíp, ne? No, to ano, no. Ale on skutečně má erudici, no. Akorát... To je takový, ještě dva panáky, jeden historikou, jeden mě... No. A teď něco řeknu o Karlově. Jo. No a je hezký, že vy si to vezmete tak zodpovědně, čili kromě Husa byste mohl dát i Karla. No, ale toho má brát. Ale tak Krištof to rád přijme tyhle informace pro to zpracování, i když vy ho hrajete mladýho, že jo, předpokládám. Ano. Ještě před tím snem vlastně. No, to je jasný. Ne, ten tam je, ten sen. A je tam ten sen? Je tam, jo. Je tam, počkej, je fakt tam? Je tam. Ve scénáři? Je tam, no. Jste si jistý, že je tam? Sen? Jste to čet, jo? No. Jako celý scénář nebo jenom svoji roli? Celý scénář? No. Ne, to je seriál, ne? Není. Ne, to je film? To je film. Aha. A v jakém období vyhrajete Karla? V celém období mladýho Karla? Ano. Bude od narození až po... No, od narození ho nehraje. Toho nebudu hrát já fyzicky. To jako by byl divný film. To... Narodil se Karel, hele. Má 1,70 m. Až po jeho korunovaci. No, po korunovaci to chápu. A narození to budou fotky asi jenom, ne? Nebo náhradní mimino. Náhradní tak ve filmu, když se dítě narodí, není mu nikdy méně než půl roku. Simonovi můžete říct, ne, tam jak jste rodila, taky vyndaj půlroční dítě, jako když se nechumelí. Že? Tak ve filmu to nejde, že jo, samozřejmě. A prosím vás, co vás tam zaujalo na tom Karlovi? Tak je to, byl to... Ne, to mi neříkejte poučky ze školy, ale co vás zaujalo jako na té roli? No, to byl hrozně edukovaný člověk a takový jako bojovník, no. Hele, vy chodíte do stejný hospody? Ne. Ale máme společného kamaráda toho. Jo, toho historik. Prosím vás, a teďko mě to třeba popište. Takže, já vím, že oni ty knihy různě skladujou divně. Ano,
velmi dobře. To nejde jako, no ne, že nepřijete, řeknete, to je nahoře. Žádnou do regálu, ne. To. Jak je třeba Vyšehradský kodex? O tom se nesmí mluvit. To je jako tajný? No jej. Já vám řeknu, že to je v trezorové místnosti, v Národní knihovně, kde je speciální klima, světelná atmosféra. Jako tam je speciální světelná atmosféra? Kvůli kodexu? No, protože ten kodex, když se vyndá z té trezorové místnosti, tak se nemůže jen tak hned někam odnést. On se musí aklimatizovat několik hodin. Se musí, jo, takhle. Samozřejmě nesmí opustit budovu nejen z bezpečnostních důvodů, ale samozřejmě z těch klimatických důvodů, protože je zvyklý na to klima té budovy. A vy o něm mluvíte, jako kdyby žil. On je tam zvyklý, svítíme mu. Já doufám, že nežije, protože kdyby v něm něco žilo, tak to by nebylo dobré. Dobře, ale to vy teda přijdete do takové speciální místnosti, nesmí se mluvit, kde to je a tak dále. Já jsem v té místnosti nikdy nebyl a troufnu si říct, že ani nevím, kde v Národní knihovně je tato trezorová místnost. No, tak byste povinni říkat, že nevíte, kde to je, ale... Ne, ale já to nechci ukrást. Mě to jenom zajímá jako z hlediska toho, jakou to má péči, že jo? Protože... To nejlepší. Jo, a má to opravdu. Tak... Opravdu, a zaslouží si to. No to věřím. Je to kniha velmi stará, je z roku 1086. To je prostě, ta si zaslouží péči. Ne, to si zaslouží, kdyby tu péči neměla, no tak se třeba nedožije takhle. No a dobře, a vy když děláte ty kopie, vy jste udělali kopii, že jo? Několik. A teď, jako, tak oni vám to musí na chvíli půjčit, aby to jako fotíte, nebo co děláte? Vy jste jmenoval zrovna tu nejvzácnější knihu, kterou jsme dělali. Ona má speciální podmínky a ty se dost liší od těch ostatních. Ale tak, a pokud chcete mluvit o Vyšehradském kodexu, tak nám byl zapůjčen 4x celkem. Jako, že jste mohli tam v té místnosti? Že byl před nás předložen. A vy jste jenom hleděli měl a zapamatovali? Měl jsem možnost se ho dotknout. Upozorňuji, že tyto 4 zkoušky byly pouze pro 4 lidi na dobu 20 minut. Protože vy jste, promiňte, já si to zkouším, přijdete, oni řeknou, tak se posaďte, vyndáme Vyšehraďáka, teď ho polože. Dobrý. A jdete? Snažíte se to zapamatovat, abyste udělali tu kopii? To je nejvíc využitých 20 minut, který jsem prožil. No. To je přesně na minutu nalajnované, protože všichni musí vidět, co mají dělat. Tam nesmí být promarněná ani sekunda. Sekunda. Vteřina je jednotka prostorového úhlu, sekunda je jednotka času. Tady byl host na faksimile. A tohle není žádný buzerační večírek. No, takže se vrátíme k tomu, proč jsme se sešli. Ne, ale tak mě to vysvětlete, jak za tu chvíli to, jak získáte ty podklady, abyste z toho pak mohli dělat tu faksimile? Základním předpokladem je výborná, téměř dokonalá digitalizace. Kdyby nebylo této digitalizace, tak není možné provést faksimile. Dobře, ale když to máte na 20 minut 4x, stihnete to vůbec? To... Jasně. Jo. Ty 4 zkoušky, které jsme dostali, byly od sebe poměrně dost vzdálené, takže jsme měli možnost udělat velkou spoustu vzorků, které jsme přikládáním porovnávali a zjišťovali jsme tu nejvhodnější kombinaci, která... No a teď, když uděláte tu faksimili, tak co s tím? Máme kopii a teď? Že může jít na výstavu teda, nebo To je jedna věc, samozřejmě záchrana toho originálního dokumentu, protože pro všechny výstavy a všechny podobné bádání, je tato faksimile na nejvíc hodná, protože samozřejmě s tím šetří ten originál. A představa dotknout se Vyšehradského kodexu, to je naprosto nepředstavitelné. Můžu garantovat, že Vyšehradský kodex se vyndává pouze pro speciální příležitosti, ani státní návštěvy, nic prostě. Ten je tak vzácný, že ho nikdo nikdy neuvidí, že jo? Právě proto. Ale máme ho. Máme to jednou odevře někdo a řekne, on tam není, člověče. Blanka. Bůh ví, kam to rezervá místnost vede. Ale představa listovat Vyšehradským kodexem je opravdu naprosto scestná a proto tyto umělecké faksimile umožňují badatelům nejen vidět dobře obsah, formu, ale i to fyzické zpracování, které je velmi, velmi podobné tomu. A tak, dobře, to jsme šáhli po tom nejcennějším. A co tak děláte častěji? Třeba, a co by mohla být nabídka pro mě? Teda kromě toho krásného daru, který jsem od vás dostal, za který vám děkuju. Myslíte si, že si ho pověsíte? Ten obraz takhle, jakože na zeď třeba doma. Jo, vy jste takové jako rozptipnělej teďko tady.
Ne, ne, mě by zajímalo, jestli to založíte někam do Almary, nebo jestli si to opravdu jako zavěsíte. Takhle, nejdřív si nechám zjistit, jakou to má asi cenu. To doporučuji. No, dá se udělat i chemická zkouška toho zlata. Ale je to krásná rukodělná práce, k tomu já mám úctu a respekt, protože já to můžu akorát držet, to je všecko. A vy okopírujete i ten materiál? Jako? My okopíme tu špínu na tom materiálu. Ten nosný materiál, to je papírovina a na ní se nanáší celá ta informace, včetně toho zašpinění, včetně té patinace, toho zastarání a pak se to zlatí. Čili je to opravdu, kdybych si sem dal pravej, tak... Tak na deskách poznáte, že toto je kniha novější, protože... Můžeme to udělat? Určitě. Na no jo, ty originál, jinak je to čínské hedvábí, tady u nás v Čechách barvené. Mm-hmm. A na, tom, na té originální knize je ten brokát, který je žakárově vytkávaný, už poměrně setřelý a... On je žakárově vytkávaný? Žakárový stav. Tady to konkrétně je ze 7 línií, to máte 7 vrstev nití nad sebou a ten žakárový stav... Pardon, jak to zkontrolujete? Byl jsem u toho. 7 vrstev nití nad sebou? Ano, a ten žakárový stav vytáhne tu správnou nit v pravý okamžik nahoru a tím vytváří ten vzor. A kolik lidí to u nás umí? Tak my jsme si našli společnost, která se tím zabývá dlouho a dobře a dále jsem nehledal. Nehledal, když to jedně umí. To znamená, že už jdeme přesnou linií a ty knížky už se potom knihaří a lépe se vážou a ví se jak. No a co pro takového běžného zákazníka, kdybych chtěl dát dárek někomu knížku? To se samozřejmě stává. Takovou pěknou. Buď jsou to státní návštěvy, nebo... Ne, nebo... já myslím pro normální lidi, jako teď bych chtěl dát dárek třeba, nebo no teď. Někomu... Já myslím, že teď by se líbil. Já bych měl, to je pro tetu škoda tohle dost. No, třeba bych chtěl někomu dát hezký dárek, nějakou pěknou knížku, tak zase by nemusela být tak historická, může být trošku novější, ale taková taky cenově, aby to bylo snesitelný. Tak tato cena je poměrně snesitelná na to, jo. Co to nabízí, protože to je všechno masivní stříbro, no, zlato, no no. Pravé horské křišťály, žádný dentakryl nebo sklo. No, že no to dobře, co to stojí? Tato stojí 350. Tato stojí 350. No. Ale včetně daně tedy. Jo, tak to teta nedostane ani kdyby zešílela, ale... A vy furt si včetně daně vystoupila. No, protože to je důležité, protože pak jako člověk přijde. Mně to u ceny 350 tak důležitý nepřijde už zase. Čili ona je dražší než tohle? Ano. No promiňte, tohle za 160 9. A tady ta bomboniera za 350. To je dáno stářím. To je já dáno. Vím, já to doma nebudu vykládat, tam jsou tyhle ty a to. Ne, no, pak to musíte, ten příběh to musí mít. Tady řeknu 7 nití nad sebou. A to jste ještě neviděl toho žehnajícího Krista vzadu, vytkávaného zlatou nití. Ježkovi zraky, no, to je krásné. A teďko třeba, kdyby se mi to rozbilo, tak to můžu přijít k vám na opravu? Jde o to, jak by se to rozbilo. No, prdlo by to někde jako... No, To se stát nemůže, protože jsou to... Polil kafem někde. No, to už je, to se stát může. No. A to je úplně na nic. To mi řeknete také na rovinu, že to je úplně na nic. No, to se musí přešít. Což koštuje? Vyměnit žakár, no to bychom se domluvili. Jo. Žakár se tam říká? To je brokát, který se na tom žakárovém stavu A vy furt mluvíte o žakáru, jakože všichni víme, co to je žakár. Žakárový stav, žakár byl Francouz, který tkal na stavu. A doposud stavy byly známé tou osnovou, že tam no, se ty člunky prohazovaly a vytvářely jakýsi keprový vzor. Keprový. No, s váma teda si člověk užije, no. A žakárový stav umí vytkávat vzory, které jsou nepravidelné. Jo, takhle, čili on umí jako jakýkoliv vzor. Když si všimnete, tady na té straně to je lépe vidět, on není úplně symetrický, on prostě není souosí. Ten to vzor. Jsem si do teďka nevšiml. No, ale někde jsem četl, že vyděláte i rodokmen, že uděláte. Ano, to je právě to, o čem jsem mluvil. A ještě mi řekněte, co je tohle. No, to je ten rodokmen, o kterém mluvíte. Tady, podívejte se zrovna. A tohle si u vás Kristův můžu... křest zrovna. Tady. To je pěkný výjev. Jo, každá si ho dám zepředu teda. Posuňte sám. To byste koukali husáci tady na to. Krásný. Ty to ještě nemohli zažít, to přijde až potom. Ano, to je škoda jim to vůbec ukazovat. Dobrý.